nic. Vůbec nic, než nuda tu není. Hledám smysl. Ráno nic. Večer nic. Ale je to jen prázdnota. Ale zároveň utrpení. Tělo se chce rozpadnout, aby už to nemuselo snášet. Čas tomu nepomáhá, jen aspoň připomíná, že se to blíží. Každou vteřinou, hodinou, každým dnem to je blíž. Ale do té doby, jak mám žít, proč mám žít? Otroci, nic než otroci, otroci všedního dne, vzpoura, proti čemu, proti komu, proč, nevím. Nedá se to vydržet. Cítím v každém kousku těla pnutí. Cítím silné volání. Přírodní pnutí. Cesta. Cesta až na konec světa. Cesta až na konec světa a zpět. Tam a zpět. Tam a zpět. Narodit se. Pít mlíko. Jít do světa. A snít, že bude líp. Taková chyba. Dáš si třeba piko. Svět je jen to, co vidíš. Jsi omezený, svázaný. To má osvěta.
konzum, rozum, poslušnost, oddanost. Arbeit macht frei. Práce dělá svobodu, svobodně pracovat povinně, zemřít bez práce, zajati systémem peněz. Každý rád prachy, peníze, penízky, penízečky. Dětičky, dítka, děti, lásky to jsou jen sračky. Přivádíte je na svět z pomsty. Vy jste taky byli stvořeni a proto jim musíte skurvit život tím, že je stvoříte. Jdu sám, s Bohem, a zase sám, s Bohem sám, s Bohem Bože, jdu sám. Tohle jsou jen prázdný slova. Všechno by to mělo jít zevnitř, ale i tam sobě lžeme. Nedokážu se soustředit, jen slova bez smyslu a smysly bez života. Takhle to chodí. Za vše, co se děje, dostit Boha. Celou plejádu bohů. Vy za to můžete. Jen tím, že existují, svojí nadřazeností mě mučí. Zbavím se svých okovů, zabavím se zpěvem ptáků, zabavím se okovy, zbavím se bláznu, co mě mají za blázna, nechám je v propasti při cestě do neznáma.
cesta není řešení. Vykoupení, jedno řešení, svoboda, naprostá svoboda, konečné řešení. Omlouvám se, byl jsem zde, odcházím. Vydám se na jinou cestu, konečnou, šťastnou, s Bohem, sám. S Bohem, za Bohem. Zase jsem, šťastný na cestě.